Dobrý den, vážení diváci. Znovu se hlásím po utkání 15. kola Fortuna Národní ligy mezi tým FK Varnsdorf, FK Dukla Praha. Utkání skončilo nerozhodně 1-1. Dokonce jsem to i tipoval. Po druhé za sebou mě vyšel tip. V každém případě to není tak důležité jako to, že tady mám už vedle sebe Adama Hauser. Adame, dobrý den. Dobrý den. Adame, takže první otázka, jasně vyjádřit se k průběhu utkání z vašeho pohledu. Tak myslím si, že v prvním poločase jsme do toho vstoupili dobře. Viděli jsme zhruba, co chce Dukla hrát přes střed pole. Tam jsme získávali balóny a chodili jsme do breaku. Měli jsme tam pár slibných šancí. Z toho pramenili i standardní situace, těch jsme měli hodně v prvním poločase. A zaplať pánbůh jsme dali do první poločase ke konci góla na 1-0. Druhý poločas Dukla změnila styl hry, dali na hrot Karstena Jonga a potom už jsme trošku odpodávali ve středu pole, protože se dávali dlouhý balony, nevěděli jsme si moc rady s tím, ale musím říct, že jsme za bod rádi, Dukla je jeden z nejlepších týmů jako ve druhé lize a musíme to s pokorou brát. Jako. Dneska klidně se to mohli přehoupnout na obě strany, my jsme měli šance, oni měli taky šance, takže si myslím, že remíza zasloužena. Vy jste byl, Adame, střelcem toho gólu ve 45. minutě. Ta situace z vašeho pohledu? Tak teď nevím, jak to tam vůbec probíhalo. Myslím, že byl centr z pravé strany. Byli jsme nalezli všichni ve vápně, nebo 3-4 lidi jsme tam byli určitě. Byl přetažený balón a tam to Happy zavíral na zadní tyči. Vracel to zpátky do vápna a poslal mi to přímo na hlavu hezky a já jsem to se snažil dát jenom k tyči. Druhý gól na 1-1, diváci nás pak tam kontaktovali, že to viděli sporně, offside nebo ne? Já vůbec nevím, já jsem to měl z blbýho úhlu, ale uvidíme na videu, no, já nemůžu k tomu nic říct, neviděl jsem to. V pořádku, Míra Samuel dneska, vynikající výkon. Ano, dneska nás podržel, hlavně ke konci druhý poločas nás podržel, měli tam Dukla, tam měla 2-3 šance. Dneska zachytal výborně, podržel nás. Je ten bod jeho zásluha. 100% my samozřejmě za fanoušky děkujeme. Adame, poslední otázka, blíže se Vánoce, nějaký dárky už řešíte? Já jsem spíš typ člověka, který řeší dárky 2-3 dny před Vánocem, a teďka je na mě ještě moc brzo na Vánoce. Tak přeji hezký zbytek samozřejmě roku a do Třince hodně štěstí. Díky. Naschledanou, naschle.